Pražští radní rozhodli o osudu domu u Sixtů. Do roku 2022 by tady měl vzniknout luxusní hotel. Soubor domů nedaleko Staroměstského náměstí magistrát pronajal soukromé společnosti. Rada hlavního města Prahy dnes revokovala ten svůj původní záměr, tedy výpověď té smlouvy. Dali jsme šanci této společnosti, která by tedy během 3 let měla vlastně tento komplex uvést do provozu. Magistrát koncem loňského roku smlouvu s nájemcem vypověděl kvůli tomu, že nesplnil podmínku. Podle té měl soubor budov opravit a zprovoznit do září minulého roku. Nový termín, dokdy musí domy opravit, tedy rok 2022, je podle vedení magistrátu reálný. Společnost prokázala svoji připravenost jak z hlediska platných stavebních povolení, finančních záruk a mimo jiné i to, že vlastně společnost Ritz Carlton, která od začátku vlastně projevala zájem o to, že by tu hotelovou část tohoto komplexu do budoucna operovala, tak dvakrát její zástupci se zúčastnili z jednání na městě a potvrdili svůj zájem. Nová smlouva zahrnuje také zvýšení nájemného, zvýšení počtu vybudovaných bytů v objektu i zaplacení smluvní pokuty. Magistráci od vzniku luxusního hotelu slibuje i příliv nových turistů. Já si myslím, že je to dobrý nápad, minimálně už kvůli tomu, že se pohne ta rekonstrukce a co, jakým způsobem to bude mít pak dopad na cestovní ruch, to se uvidí. Jak postupovat magistrátu doporučila studie, tu si nechal vypracovat od poradenské společnosti. Natálie Forsterová, Televize Praha.